televizi Motivate nyní Marián Jelínek, osobní kouč a hlavně také hokejový trenér. Dobrý den. Hezký den. Čím vás inspiruje biznis ve sportu a čím sport v biznisu? No, tak já si myslím, že vrcholový sport je svým způsobem biznis. To znamená, já myslím, že se můžeme inspirovat navzájem. Už to slovo coaching pochází ze sportu. Vy jste si ho převzali, my jsme si převzali tam například z biznisu synergie týmu a podobně. Takže já si myslím, to doplnění je tu na bílé dně a myslím si, že jak vy se můžete poučit z našich publikací, tak já se velice rád a listuju a pročítám vašema publikacema, manažerskýma, businessmanskýma, takže určitě. Čím právě teď žijete? Jakým tím tématem? Tak samozřejmě mě zajímalo vždycky a zajímá a asi bude zajímat dostat v uvozovkách z člověka maximum. To znamená z hlediska toho sportovního výkonu. Ten tlak na ten výkon je v současné době enormní. Ve vrcholovém sportu se kolem toho točí de facto všechno. A já si myslím, že je to taková mantra současné doby, takže motivace a výkon, propojenost mezi nima a vlastně seberealizace člověka, to je to, co mě zajímá. Ono se říká, že vždycky je důležitý ten jeden člověk, který ukáže, že něco jde, že jde třeba zaběhnout tu stovku pod 10 vteřin a potom se to podaří i dalším. Souhlasíte s tím, že může jedna osobnost ovlivnit potom celé dění, třeba i ve sportu, ale i v tom biznisu? Tak já si myslím, že ta osobnost tím činem ovlivní víru. Víru lidí kolem a to je to důležitý. Víru toho, jak se správně řekla, že je to možné. A to je něco, co praskne určitá hranice v člověku pochybnosti, kdy si potom vytváří svý mentální mapy, respektive svůj svět na podkladě těchto bariér. A jestliže tu bariéru zlomíte, tak samozřejmě se tu otvírá nové pole působnosti a to nové pole působnosti tyto lidé otvírají. Souhlasím s vámi. A je každý schopen překročit nějakou tu svoji hranici, zprostit se nějakých těch svých stereotypů, když mu k tomu třeba kouč pomůže, anebo jsou lidi, u kterých to jde skoro samo a potom u kterých to nejde? Tak já si myslím, že je to hodně individuální, co jste naznačila na konci vaší otázky, ale věřím tomu, že to jde u každého. Otázkou je, o kolik procent nebo jakým množstvím a jak snadno, jak jste řekla, někdo opravdu ani nepotřebuje ty ukazatele, ty kouče a někdo zase naopak je na ně velice fixován a někdo ze začátku je bere tak, jak je bere a v pozdějším vývoji toho člověka a té spolupráce se najednou za ně začíná obracet, to znamená, má to ohromnou dynamiku, plasticitu, je těžký to takhle zaškatulkovat do nějakých krabiček. Coaching se často vymezuje tím, co není. Není to rada, není to mentoring, není to terapie, potom se tedy dostáváme k tomu, co coaching je. Stalo se vám ale někdy, že jste třeba použil radu, anebo jste měl pocit, že už se trošku blížíte té terapii, teď myslím i u sportovců, i u businessmenů? Tak víte, já tohleto členění jako ve sportu absolutně nevnímám. Ve sportu je coach a jestli se zabývá trošku minulostí, což musíte se zabývat minulejma zápasama k tomu, abyste se dostala k budoucím zápasům, což coach normálně nedělá, že jo? Dělá to zase naopak terapeut, takže já si tuhletu, dovolte mi takovou hříčku, tu hru na tyhle ty slovíčka moc nevnímám. Já to beru tak, pokud mi to pomůže, abych z toho hráče dostal maximum a z toho týmu maximum, tak jestli jsem použil metody koučovací nebo psychoanalytický nebo jakýkoliv, v tom případě je mi to opravdu úplně jedno. A kdy jste třeba dostal dobrou radu, která vám pomohla v životě? Ježišmarja, já si myslím, že rady dostávám dnes a denně, protože hodně čtu a v knihách ty rady rád hledám a přijímám, vypisuju si je, takže rovna ráno, poté každý ráno začínám den tím, že si čtu, takže jsem určitě našel v kabale asi 3 příklady, dokonce jeden použiju v dnešní přednášce. Výborně, na to se určitě budeme těšit. A teď by mě ještě zajímala taková otázka emocionálního zapojení do té práce, protože mám pocit, že v České republice je spousta mužů, zejména v restauracích u piva, kteří rozumí fotbalu, rozumí hokeji a někdy to prožívají mnohem třeba i emotivněji, než potom podle takového laického pohledu hráči, kteří jsou třeba skutečně v tom dění a kteří to svým způsobem musí brát také jako profesi, jako svůj biznis. Tak k této otázce. Tady jste nakousla široké téma, ono totiž ta emoční vazba, která je k tomu výsledku toho zápasu z hlediska těch diváků, je z různých důvodů. Jestliže ten divák si vsadil peníze, tak samozřejmě ho to zajímá i z hlediska vnějších atribut. Jestliže tam má někoho známého, příbuzného,
nebo někoho, s kým je v kontaktu, tak zase ta emoční vazba je jiná. Já tím chci nastínit, že vždycky, co já hledám, je vlastně emoční vazba k té dané činnosti, respektive k tomu výsledku. Toť otázka, co je lepší a co je pro mě jako pro kouče významnější. Pokud ten hráč je příliš fixován emočně na výsledek, tak samozřejmě ta činnost někdy je taková, jaká je. Pokud je fixován příliš na činnost, tak zase utíkají výsledky. To znamená takový to rovnovážný vyjádření, ale tohle bude téma dnešní přednášky. Dobře, děkuji vám moc a přeji vám krásný den a krásnou přednášku. Na shledanou. Děkuji vám.